schlastala se do němoty a hotovo. Ahoj, Tome. Zdravím, šéfe, jak se máte? Dobře, že jsi tu. Prosím, šéfe. Jedu k Pepemu na oběd. Karlo volal, že je mu špatně. Můžeš řídit? Jasně, šéfe. Výborně. Mám hlad jako vlk. Máš sebou železo? Jo. Myslíte, že bude potřeba? No, víš, jak to chodí. Poslední dobou je s Morelem nějaký klip. Tak jsem z toho možná jen trochu nervózní. Jo, vím, jak to chodí, pane Salieri. OK, víte, mám z dalšího videa. Dokrát jedinýho videa v září. Je to Mafia Definitive Edition a mi se asi pravděpodobně nějak posrala nastavení, takže jedeme s panem Salierim v jeho lasitru k Pepému. Ten takový trošku rozcukanej, roztěkanej. Okay. Dobrý, tak jo. Dojď do Pepého restaurace. Jak si jede jak páne, pan Salieri. Prostě jednáme s lepší sortou lidí. OK, dobře. Ty vole, jaký ho mi zvačilo, dobrý. Cokoliv je lepší, než když se člověk musel během prohibice honit za kolem. Ne. Dobrý. Projel jsem to. Dobrý, je to v pohodě. A spousta lidí z nich bude mít užitek. To rád slyším. Kurva, jak se vypíná rádio, ty vole. Jo, dobrý, už ho mám vyplý. V pohodě. Tak fajn. Tady vypneme omezovač. Dobrou chuť, pane Salieri. Neuvěříte, co se píše. Počkej, co se píše? Ale musíš mít radost. Trochu si odpočinout od Paulího a jeho zběsilých pánů. No jasně. Rozhodně si líp popovídám. To vám musím nechat. Já chci vědět, co se píše, brácho. No to je jedno, jeden. Jeden, pane Salieri. Nebojte, za chvilku tam budeme. Za chvilku budeme v Pepého restauraci. Dáme si pořádnou pizzu, pořádný špagety bolognese a třeba i nějaký italský výborný vínečko, protože Pepe je výborný Ital, tak dobrý, jako pokud teď zapnu omezovač, tak akorát zabrzdím na to, abych se dostal, OK, dobře. Dáme si nějaký italský vínečko, výborný, taky určitě. Tam se najde, u Pepého. V Pepého restauraci se určitě najde nějaký výborný italský vínečko. A to je divná grafika, fakt že jo, kámo. Já to teď zaručeně nechci nějak bojkotovat nebo rušit, ale... Dobrý, pane Salieri, v pohodě, jedeme dál, pokračujeme. Tak, pozor, vezu tady bose, mafiánskýho bose, takže mě pust, frajere. Díky, na to, že máš přednost. To je jedno. Nebudem to řešit. Tome ale tam nebylo, jako, tam se nemusel dívat doprava. Pepeho restaurace, pane. Jsme zde. Na tohle se těším už celý týden. Počkej, až tady ochutnáš kasata, Tome. Ještě víno? Hej, další víno, prosím, a rychle. Tohle víno si zamilujete, je to... Done Salieri. Vítejte, příteli, vítejte. Rád tě vidím, Pepe. Ano, tak honem, náš host dorazil. Co máš dnes v nabídce? Má matka by byla poctěna, kdybyste zkusili její kaponátu. Excellent, bravo. Molto bene. Dovolte mi přisunout vám židli, ano. Posaďte se, prosím. A k pití Chianti. Tohle jsem si šetřil pro vás. Bene. Prosím. Jsem rád, že se nasuchu, Tome. Sára mě opustí, když toho nenechám. Já vím. Ona vám to řekla? Ne. Já ji k tomu přeměl. Opilci jsou ledabílí, Tome. Nerad bych, abys udělal nějakou nevratnou chybu. Pro vás?
A pro vás. Pepe, jako vždy to je mistrovské dílo. Molto grazie, Don Salieri. Chvála od takového gurmána mě naplňuje radostí. Kdybys věděl, co jsem měl k večeři, tak bys mě gurmánem nenazýval. Zemi! Hajzel, mohl mě nechat dopít víno. Hej, Salieri! Vylez ven, ať to máme rychle za sebou. Vykuť ho ven, Joe. To hajzlu, bacha! Tak předním vchodem to nepůjde. Můžete chodit? Ne, dost rychle. Pěkně ty hochy přepadneme. Já je tu zabavím a ty to zatím obejdi a vlez jim dosa. Určitě, šéfe. Všechny je odprav, Tome. Dneska se nikdo z nich nevrátí domů. Dobře, šéfe. Dejte pozor. Tome. Hlavně to vyřeď rychle. Nebojte, pane Salieri, vyřídíme to tak nejrychleji, jak jen to půjde. Ty hajzle! OK. Očivně tady má nedostřílim, co? Nic, pane Salieri, nic. No, tak jsem mrtvej, super. No, bezvadný. OK, musím tam naběhnout fakt rychle, protože načíst poslední kontrolní bod, tak jdeme na to. Já než si vzpomenu na to ovládání té hry, tak to je na dlouho potom. OK, takže toho gangstra, jak je s tím kuchařem, tak musím odpravit jako prvního a přímo do hlavy. Je po něm brácho. Kamo ta ruka, ne, jak tam zůstala? Jako OK, no, já proti tomu nic nemám. Ty seš mrtvej, vole. OK, Tome, vem si tady lékárničku, přepadni útočníky. Tady vím, že vyběhne potom jeden z brokovnic ještě, že přiběhne. On tam možná je i. Proč vždycky ty s tou broxnou přijdou jako tlusťoši? Nevím. Nevím. Ty, nezapomněl jsem tady na něco. Nějaký třeba playboy nebo... Jak to můžeš vědět? Kurva, Tome! Mrtvej! Jedenáct životů, taky skoro mrtvej. OK, dobře. Jo, dejchám, frajere. Teď docela dím, že dejcháš ještě ty, debile. OK.
OK, dobře. Nemám jako moc zrovna životů, kámo, tak tento dostal jako pěkně do hetky. Já tebe taky. Ne, kde jsi? Kde? Ne, nejdeš si pro mě, dej si pro pana Salieriho, ty debile. Tak jo, pozbíráme náboje. Tomuhle říkám kuráž. Teď se mi zachránil prdel, Tome. Musíme jet, šéfe. Každou chvíli tu budou cajti. Jen musím popadnout dech. Odvezu vás zpátky do baru. Ne, do baru ne. Jedeme za Karlem. Ten hajzl dobře věděl, kam dneska jedu a hodil se marot. Ušel to na vás. Na nás, Tome. Mohl si tam umřít stejně jako já. Jo, já vím, šéf. Karlo žije s nějakou paničkou v Holbrooku. Zajedeme se podívat, co nám tomu řekne. Jasný, jedeme. Jedeme za Karlem. Šápně na to, Tome. Každá minuta, co Karlo ještě dýchá, mě vytáčí do běla. Jasně, šéf. Nemůžu uvěřit, že se mi ty svině vážili hrábnout na auto. To já taky nehal těch fízlů, ty vole. Musel to být Karlo, ne? Jeho tatík se bratřil s Morelem hned, co jsme začali. Jablko zjevně nepadá daleko od stromu, co? Na jeho pohřbu jsem sazel. Na pohřbu synáčka se budu smát. Chudák jeho máma je vdova, Tome, a on ji teď zařídil úplnou samotku až do smrti. A co z toho bude mít? Pár chechtáků na fet a rozšlapnutej ksicht. Doslova rozšlapnutej ksicht. Ale víš ty co? Já jsem za to rád. Vážně rád. Můžu provrtat ten další krys a konečně vstoupíme s Morelem do války. Dneska pohár trpělivosti přetekl. Rozhodně to tak vypadá. Jo jo, vypadá. Jo, vypadá to hodně dobře, i když nevím fakt, proč se stalo s tou grafikou, protože ty auta vypadají nechutně. Nechutně vypadají ty auta, ale jsme v Holbrooku. Co dalšího jim napráskal? Tu farmu? Ty sásky? To přepadení v garážích? Všechno to může být jeho práce. Může. Tak jo, zaparkuji auto před Karlovým domem. Nazdar, Karlo. Šéfe. Sleduj Salieriho. Okay, dobře. Šéfe, neměl bych jít radši první? Karlo na nás může čekat. Ne, Tome, chci, aby první i poslední, co ten šmej to vidí, byl můj křik. Co to kurva? Zasraná prodejná svině. Radši se strašla. Funus, budeš mít se zavřenou rakví. Pořádku, šéfe. Jo, jen jsem se spotil. Musím popadnout do těch. Pane bože, ten je kurva rychlej. Nenech ho utéct. Utéct, Karla, nenechám. No tak běž, Tomi. Pocajem, já si chci jenom popovídat, Karlo. To bude přátelský popovídání, neboj se. Hej, ještě jsme spolu neskončili. Tome, prosím, vysvětlím ti to. Ne, já nic nechci. Pojď, poběž. Rozmysli si to, Tome. Zastav se, Karlo, neboj se. Nech mě promluvit se šéfem, všechno mu vysvětlím. Kamo, dej se mu něj. Nenech Karlo uprchnout. Tome, musíš mi věřit. Morelo, vy mi zabil mámu. Musel jsem to udělat. No nic. Tome, prosím, vysvětlím ti to. Tom ležil. Promiň, Tome. Je naživu? To nevím jistě. Teď už to jistě víme. Zdar, Sergio, jak to nesekáš latinu? Jasně. Kdo to je? Počkat. Není to Gordy?
Jo je, ahoj Gordy, jak se máš, kámo? Skoro jsem tě nepoznal. Co proved? Tvrdil jsi, že máš nějaký problémy v docích, ne? Jo, ale nic, s čím bych si neporadil. No, já se trochu poptal kolem. Tenhle hajzl plánoval stávku. A ty nejsou pro biznis nic dobrýho, víš? Pokud je tedy nesvoláš sám. Přesně. Takže jsem se rozhodl, že odbory potřebují změnu vedení. Souhlasíš? Samozřejmě. Výborně. Tak a co ta druhá věc? Proto jsem tady. Salieri je furt naživu. Zatraceně! Co se stalo? To zatím nevím. Lidi, co jsme tam poslali, jsou mrtví a podnik je nádry. Přestaň fňukat. Snažíme si tu povídat. A co ten šváb Karl? Když jsme ho našli, měl hlavu rozšlápnutou jak meloun. Nic podobného jsem neviděl. Salieri mu zřejmě došlo, že to byla krysa. Sakra. V tomhle nemůžu pořádně myslet. Toho bude válka. Říkal jsem, aby zdržel hubu! A ve válce jsme od chvíle, co jsme zabili Peponeho. Jen to bude na očích. Co chceš, abych dělal? Vyřiď si pochůzky. Řekni všem chlapům, ať mají oči na stopkách. Dobře, pošlu to ven. Hele. Hlavně se drž. Při zemi, bratříčku. Napodobně. Done Morello. Kapitola dokončena, dobrou chuť. Já se vám teda rozloučím, pokud jsem tohle spolu, kdy budete pac na hru, nebo jak se někdy krásně tam dole. Pod tím to videem, když je červený tlačko s nápisem, budete podpoříte moji tvorbu. Mojí chodáček vedle to je zvoneček, ten začkrtněte, ať nepřijdete v září, v říjnu nějaký nový video, teď ne září vlastně. Tak ať nepřijdete v říjnu nějaký nový video, respektive o nějaký nový video, bude jich konkrétně 20. A já se na vás budu těšit v září, v první pracovní pondělí u dalšího videa. Takže jo, takže u dalšího videa teda naviděnou.